Tak ahoj všichni, já jsem Pavel a tady, jednak jsem přijel dneska pozdě, včera pozdě a jednak jsem tady loni nebyl. A tak jsem udělal přednášku, ve které vám povím, čemu se věnu nějak poslední dobou. A když to mám shrnout jednou větou, když někomu něco o tom povídám, tak používám většinou tenhle ten akronym Model Driven Architecture. Co tím myslím, mám nějaký objekt, který mi definuje nějakou datovou strukturu a z ní generuju nějakou reprezentaci. Takže třeba typicky se to používá na takové věci, že z toho modelu vám nějaký ORM vygeneruje tu databázovou vrstvu, jestli o to nemusíte starat, jak se to ukládá, nebo se dají generovat nějaký frameworky, které se starají o networking a tak podobně. A co já, čemu já se věnuju, je, že z toho modelu automaticky generuju nějaký uživatelský rozhraní na mobilech. Ukážu ukázku krátkou, tady mám nějaký jako jednoduchý Hello World příklad, mám tam datový klas, je to v Kotlinu, jsou tam nějaké property, funkce, ke který doplním k tomu nějaké anotace, na začátku je anotace, že to je prostě věc, ke který chci, aby se mi něco vygenerovalo a ono mi to udělá prostě nějaký jako jídle, jako user interface. A ta idea je docela stará, přišel s tím poprvé s něčím podobným tenhle člověk už někdy jako, já nevím, před 20 lety pomalu a snažil jsem se vlastně tu myšlenku převíst na Android v Javě. Moje první verze, se kterou jsem kdysi začínal, tak používala Reflection, takže to bylo na runtimeu náročný. A byly některé věci třeba okolo genery, které jsem tehdy nebyl schopný vyřešit, tak jsem to jako pak odložil. Udělal jsem druhou verzi po nějaké době, kdy jsem začal hrát s těma anotacema, procesingem anotací. To už docela fungovalo, naučil jsem se spoustu věcí u toho a mám o tom talk, co se všechno dá s těma anotacema dělat, protože mně to přijde jako super technologie. Nicméně mi u toho chybělo, že to vlastně běhalo jenom na tom Androidu a já jsem chtěl, aby mi to fungovalo na obou platformách. Takže mě nastartovalo to, že poslední dobou, nevím, jestli tuhle technologii někdo znáte, používáte. Kotlin se dá nativně překládat na všechno možné. Pro mě teda jsou zajímavé ty mobilní platformy, jak iOS, tak Android. Problém tam je, že ty anotace se tam procesují pomocí knihovny, který říkají Kotlin Symbol Processing. Škoda, že na to není čas. Je to jako strašná sranda s tím, protože je to takový jako své rázný API. Dost dlouho mi to trvalo, než jsem s tím zkamarádil. A vlastně pomocí toho vyvíjím nějakou knihovnu, která dělá to, co jsem vám ukázal na té krátké ukázce. Říkám tomu taky, že to má vlastně speciální architekturu, který říkám Model View Controller, kde to View Controller je v závorce, protože jako dominantní je ten model a ten View Controller tam je taky, ale když ho nepotřebuji používat, tak se o ně nezajímám a když chci, tak se k němu dostanu, k tomu se taky dostanu. Klíčová věc, která pro mě v tom je, že mám věc, který říkám Smart Components. Zase asi nemám moc prostoru to vysvětlit dopodrobna, spíš řeknu, že ty komponenty, které mají takový ty běžný knihovny, já nevím, Swift UI, tak podle mě mají špatnou úroveň abstrakce, protože právě se s tím dělá nějaký tlačítka, všechno možný, ale nejsou nějak navázaný na ty data, takže se musí dělat strašná spousta práce, která je podle mě zbytečná, takže jako ten vývoj je relativně neefektivní. Co dělám já, že si generuju nějaký adaptéry, který vlastně si tím předžvejkám ty modely, které mám. Zase ukázka, vezmu ten objekt a ono mi to k tomu vygeneruje. Jo, to se nějak přeskočilo, pardon. Ono mi to k tomu vygeneruje takovouhle věc.
Na tom řeknu jeden asi detail. Jsou to prostě věci, které používám potom při tvorbě toho UI. Ukážu tady jednu nějakou metodu, kterou vlastně updateu ten formulář, co jste tam předtím viděli. Jsou tam takové jako prasečiny, typu, že vezmu nějakou generickou instanci a tu přetypuju na tu správnou třídu, potom to přiřadím do nějaký proměnný, jak to nekontroluji, co s tím dělám, pak to ještě volám přes nějaký string, což bych řekl, že to jsou prostě všecko prasárny. Ale na tom je úžasný to, že vlastně tohle generuje ten systém a je to type safe. Takže já můžu dělat právě jako ty dynamické prasárny, co známe z JavaScriptu a ze všeho, ale já je mám bezpečný při kompilaci, takže vlastně to nemá jak spadnout a dají se s tím dělat neskutečné věci. A má to právě ty komponenty, díky tomu mají bonusy například, že nevím, jestli jste zase dělali někdy s tím Kotlin multiplatform, je spousta knihoven, mě to fascinuje, že oni dělají nativně UI na té který platformě, ale dělají cross-platform navigaci. A prostě pro přechod z jedné obrazovky na druhou jsou ty lidi schopni, mají používají framework, kde musí napsat třeba 3-4 klasy jenom na ten jeden přechod. Tady já se tím vůbec nezabývám, ty komponenty mají v sobě, takže to je prostě věc, která funguje. Nebo druhá věc, kterou zmíním, takže mají v sobě zabudovaný nějakou validaci. To funguje tak, že zase ukázka nějaký klas, který má pár properties. Přiblížím to, tady jsou jako dvě, nějaký username a e-mail, přidám k tomu anotaci, ve které vyjádřím, co vlastně chci, aby to pole jako umělo. A potom na UI to funguje tak, že když klikne na to validate, tak se nám tam objeví nějaký ten trojúhelníček a pod tím trojúhelníčkem je, co vlastně tomu chybí. Jo? To dostanete prostě zadarmo, bez práce, jenom dvě klíčové slova v podstatě. A mluvil jsem o tom view controlleru, že to je vlastně schovaný a právě tím jde generovat všechno možné, takže mě napadlo, proč si nevygenerovat DSL pro každý ten model, takže se to vlastně pak programuje DSLkem, každý ty property jsou vlastně klíčový slova toho DSLka, takže s tím celkem jako sranda to a je podpora v autocompletion v IDE. Funguje to krásně. A ještě potom mám jednu věc, mám DSL pro content, takže si můžete takhle postavit aplikaci. Mám tam jednu nějakou scénu, kde vlastně vygeneruju nebo nainicializuju ten objekt a ono mi ho to pak zobrazí. Nebo tady dole jsou dva nějaký objekty a on to pochopí, že jsou dva vedle sebe, takže mi to vlastně proto udělá takový ten tabulovací interface. Nemusím vůbec jako nic psát, on to funguje. A výsledkem je, že vlastně na klientu mám jednu řádek, tohle je Swift UI, ten řádek ve prostředí je můj a jinak je všechno jako cross-platform. Pokud chcete, jinak ono to umožňuje fungovat. Co neumím, tak si můžu udělat prostě nativně, je to totálně nativní. A je to napsané vlastně na obou těch platformách jako tak čistě, jak jsem to dokázal. Mám podobnou věc jako Fanda, tomu tam propašoval slide syn. Mě tady tohle, my tam propašovali z mého obchodního oddělení, to tady promítnu. To jsou srovnání s něčím, s nějakýma ostatníma UI knihovnama. Asi tam jsou popsané ty jazyky. Třeba ten React Native, že ho není native. A zajímavý je ta architektura, vlastně u všeho jsou ty architektury jako volitelný a na každý té platformě třeba je trošku jiná. Vyvíjí se to různě. Já mám prostě vlastně tu architekturu danou a přijde mi to jako výhoda. Ještě tadyhle dole, o tom jsem mluvil předtím, ty UI komponenty, mám to napsané ve Swift UI opravdu. Třeba, já nevím, ten multiplatform compose je UIky, takže kdybych chtěl, tak mě to bude běhat i na těch hodinkách, jim ne, protože prostě na hodinkách jenom je Swift UI.
Jo, tohle ještě vlastně jeden od obchodního oddělení. To je nějaké srovnání těch funkcí. Je tam zmíněný ty jako výhody těch navigace a tak dál. A to je, myslím, všechno. Chtěl bych to vydat ještě letos, takže by vás to zajímalo, tady na to nějaký link. A to je asi všechno. Děkuji.